Mými dnešními hosty jsou studenti 4. ročníku Vysoké vojenské školy, což je Univerzita obrany, která se nachází v Brně. Je to Andrea a Honza. Andrejko, na tuhle školu podle mě nemůže se hlásit asi každý ve smyslu té tělesné kondice, kdo má třeba asi 190 kilo, ne, ten by podle mě testy neprošel. Jak jste na tom s tou tělesnou kondicí a třeba v průběhu toho studia musíte si udržovat kondičku, makají na tom s vámi, nebo si to musíte udržovat sami? Tak v rámci studia vlastně máme tělocviky, máme tělovýchovné kurzy, občas do cvičky třeba v letních měsících, takže vlastně na udržení té fyzické kondice má člověk dost prostoru i v rámci studia. A co se týče toho přijímacího řízení, tak já si myslím, že když to člověk opravdu chce a dá se klidně nějaký větší časový rozestup, tak má možnost na to natrénovat. Mm-hmm. Honzo, když ty si třeba vzpomeneš na začátky na téhleté škole, co bylo pro tebe nejtěžší ohledně téhle fyzičky? Nevím, tak hodně problémů jsem měl ze začátku s během, ale ten jde docela rychle nahoru, takže to nebyl problém natrénovat za nějaký měsíc, dva, maximálně tři, a potom silové disciplíny, ty nebyly zase tak špatný. Kolik se třeba takhle běhá jako na začátku, řeknou? Tak na přijímací řízení je určitý limit časový, za který musíte uběhnout určitou vzdálenost. Samozřejmě potom v rámci jednotlivých semestrů jsou disciplíny na běh. Skoro v každém semestru to je, největší problém jsem měl asi s 2 kilometry. Jako sprint, jo? 2 kilometry. No, dá se říct, že sprint. A prosím tě, je tam takové to, když ten šéf jde, ty něco nesplníš a ty za trest musíš dělat, já nevím, 30, 50 kliků, takové jako ala fyzické tresty? Ne, tak samozřejmě je to vysoká škola, a to znamená, že tam máme vlastní tělocvikáře, sice většinou jsou jakoby z armády České republiky, ale ty tělocvikáři jsou jednak na to studovaný, takže vědí jakoby jak docílit toho, aby to ten uchazeč, popřípadě ten student zvládl. Výborně. No a za malý okamžik si povíme něco o tom, jak je to s cizími jazyky na Univerzitě obrany v Brně.